Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vlasta Peterková. Vlastička Peterková, kdybyste to náhodou nevěděli, je moje milá kolegyně herečka. My jsme se poznali ještě v komunismu, kdy jsme byli ve velmi avantgardním seskupení Studia Bouře, ano. Kde jsme tak jako prchali před komunismem. My jsme byli takový vyděděnci společnosti. Ale dobrý to bylo. Ale dobrý byli tam bylo. Senzační lidi. No a u tebe to bylo trošku jiný než u mě. A tam byl opravdu takový zatoulaný pes. Ty jsi byla renomovaná herečka už v Brně předtím, že jo? Jo, tak jako pro mě to bylo dost těžký ten přechod, protože... No ty jsi byla předtím v Brně. Já jsem byla předtím v Brně. Předtím jako hned vlastně ze školy, po škole, z Janáčkovy akademie jsem dostala angažmá do tehdejšího státního divadla v Brně, nynějšího národního. No a tam jsem hrála nádherný role klasického repertoáru, téměř snad všechny Shakespeary. No a tam jsem pobyla asi takových 12 let. No a protože to byla doba normalizace, to byla taková hodně těžká doba, kdy hodně lidí odcházelo za hranice, nebo vůbec jako měli potřebu změnit to prostředí, tak já jsem tenkrát jako neměla odvahu vyloženě jako emigrovat, ale odešla jsem do Prahy. No ale to bylo v té nejtěžší době pro mě, protože vlastně, jak říkám, to byla doba normalizace, byla tenkrát směrná čísla. No, to bylo, no a ještě to bylo politicky takový, jak si uvědomělý všechno. Ano, takže to byla strašně těžká doba. Já jsem tam vlastně neměla žádný kontakty, protože, jak říkám, byla jsem na škole na JAMU a potom léta v tom divadle. No ale tak tam jsme prožili pozoruhodný čas, já na to vzpomínám moc rád. Já taky. A Shakespeara jsem tam taky hrál, já jsem říkal rovnou, že Shakespeara budu hrát jenom 2 roky, pak, že to nechám, že to beru jako... Tří králové. No, že to beru spolu. Jako vojnu, jo. Ale myslím si, že to bylo pěkný to, že my nikam nepatřili, byli jsme takový tuláci a žili z těch zájezdů, že jo. Ale tam byla velice, velice dobrá společnost, jo. To byla, no. Jako režisérem tenkrát tam byl Eval Čorm, Honza Kačer, ano. Že jo, to byli a jsou, že jo, slavní, no, to jistě renomovaný osobnosti. Renomovaný osobnosti, úžasní lidi, takže já taky na tu dobu strašně ráda vzpomínám. A bylo to sice dobrodružný, ale bylo to takový lepší, než být úplně znormalizovaný někde jinde. No, ale potom... A pak jsem měla nabídku do Hudebního divadla v Karlíně, tenkrát od Zdenka Pospíšila, což byl režisér a zakladatel divadla Husy na provázku. Ano. No a protože mě znali ještě z Brna a dokonce mě pomáhal s diplomovou prací, no takže prostě mě nabídnul angažmá v Hudebním divadle v Karlíně. No a tam strašně ráda vzpomínám, tam jsem se taky potkala s Ivankou. Jo, to tě moc pozdravuji. Je, děkuju moc, já ji mám moc ráda. No. Já taky. já už taky. Ne, Ivanka je úžasná osoba. My jsme Ona teda měla štěstí v životě. Měla. O, štěstí, vyhrála v loterii. No. No a my jsme se vlastně tenkrát jsme studovali muzikál Zpívání v dešti, tam jsme se vlastně potkali s Ivankou. No a dokonce, nevím, to byl ještě Jáchym asi malinký, ale byl rok asi 2003. Já vím, kdy on se narodil, to vím přesně. Jo. On je 98. 98. Tak mu bylo 5. Takže 5 let, jo. A já jsem mu tenkrát dělala numerologii. Ty děláš? Já jsem mu, ano. Tak jako, děláš numerologii, to znamená z těch čísel dat narození a tohle. Ano. Je to opravdu věda, ale je to strašně náročný, protože já nemusím moc počítač, jo. Moc prostě mě to nejde. Nebaví. Takže já to všecko dělám v ruce, já to píšu v ruce, když někdo po mně chce. A Jáchymovi jsi to dělala tenkrát? Jáchymovi jsem to dělala. Jak to vypadá, prosím tě? No. To si se trošku pozdělala. Až bude čas, tak on se může stát prezidentem.
Až takhle až by to mohl takhle prošvihnout tady, ano, jo. Až takhle. No, nevím, kterýho státu, ale... No, být prezidentem tady. No, ale prezidentem nevím, kterýho státu, ale každopádně mu vyšla taková, jako tomu se říká, prázdná číselná rovina, to je rovina Saturnu. Aha. A tuhle tu rovinu Saturnu prý mělo 12 prezidentů Spojených států. Tak to vypadá líp už, no. To, že jo, to vypadá dobře. No a když jsem to teda Ivance sdělila, tak pokaždý, když přišla, tak mi říkala, pozdravuje tě Preza. Ona mu říkala, Prezo, Jáchymovi, jo. A prý ti vzkazuje, že až se stane prezidentem, že teda tebe pozve do Lán a pana prezidenta Havla, ale Klause nechce. Říkal tenkrát. Říkal tenkrát. Jo, no tak možná nevím, však proč, politicky asi přeorientovaný. Tomu, asi, no. No, ale... Tak, ta numerologie, to tobě stačí datum narození a pak potřebuješ ještě hodinu, nebo co ne? Ne, hodinu ne, to já neumím. To já neumím, to je jiná disciplína. No, to znamená, že... To je, víš, ne, je to fakt, je to složitý, protože já se o tom teď nechci vyjadřovat nějak zdlouhavě, ale fakt je to věda. A je to vlastně taková psychologie, jo. Mě to strašně baví z tohohle toho důvodu. No dobře, ale mě tam zajímá, když se někdo narodí jako den, měsíc, to vlastně rok. Ano, z toho to vypočítáváš, ale z data narození. No. Ale ten den se narodí plno lidí. Ten den se... Tak nemůžou být všichni stejný. Dobře, data. Ale pak to dáš do takzvané mřížky, ta čísla, a jsou prázdné číselné roviny, pak jsou plné číselné roviny. Ty máš rovinu odhodlání třeba. Jo. Jsi sem přišla dost jako nabrýfovaná. Ne, to ne. Mě to fakt jako strašně bavilo. Ale jako ty tu rovinu vyplňuješ ty teda. Ano, ale podle těch čísel. Ale samozřejmě, že mám k tomu knihy, to já neumím jako z hlavy. To ale zajímavé. Ale mám k tomu, dokážu to prostě vypočítat. Ale to jsem chtěla říct ještě k tomu Karlínskému divadlu. Jo. My jsme, strašně ráda na to vzpomínám, my jsme se dostali s divadlem, s muzikálem My Fair Lady do Japonska. Aha, jako na zájezd. Na zájezd. My jsme tam byli celý měsíc. A bylo to úžasný, měsíc, to celý měsíc, projeli jsme celý Japonsko, bylo to samozřejmě náročný, ale já jsem se tam třeba naučila, s námi tam nás provázel na tom turné doktor Mařík a my jsme spolu tak jako soupeřili, kdo se naučí víc japonských slov, jo. Ale on měl samozřejmě víc času než já, no, takže, ale já jsem se naučila úžasnou větu, protože jsem si všimla, že v tom metru sedí chlapi a ženský prostě stojí, jo. Mm-hmm. Tak jsem se naučila větu, puste mě prosím sednout, jsem těhotná. A to mě bylo 55, jo. Ale představ si, že mě pustili sednout. A jak jsi to řekla teda? Jestli si na to vzpomenu. Suara sete kudasai, ninshin shiteimasu. A některý to nikdo nemůže posoudit. Já nevím, jestli někdo umí japonsky, ale... No já si to pak doma přehraju a zkontroluju, víš? No já jsem si to taky zkontrolovala. No dobře, a zvednul se někdo? Zvednul, představ si, že zvednul. Byl trošku šokovaný samozřejmě, ale zvednul se. A to je zajímavé, že ženy stály a oni seděli. No a navíc neuvěřitelné bylo, my jsme opravdu jako hráli pro sály 2000, 3000 diváků a ono bylo plno. Jo, ale oni milují. Oni milují prostě jako kulturu a divadlo, protože oni vlastně nemůžou, nebo takhle, prostě nechtějí na veřejnosti projevovat emoce, protože je to známka slabosti. Ano. A vlastně to divadlo, to je jediné místo, kde ty emoce můžou pustit. Jo. Ale ty hraješ pořád, ne? Jo, já mám po premiéře. Měli jsme úžasnou premiéru teď právě 22. dubna v sobotu. To je takový, to je divadlo verze. A je to velmi avantgardní to představení, že jo? Je to vlastně takový unikátní projekt divadla verze. Je to spojení krátkého filmu a divadelního představení. Jo. A obojí napsal Igor Chmela. Ano. A taky v tom hrajou v podstatě stejní herci.
jako v tom krátkém filmu, tak jo. I v tom divadelním představení. Hraje tam ještě Lenka Vlasáková, Láďa Hampl, Igor Chmela, samozřejmě Honza Jánský. Bylo plno, měli jsme obrovský jako úspěch, tak jsem z toho měla... Byla jsem šťastná, protože fakt jako pro mě to bylo hodně náročné. No a ty máš dceru, že jo? Já mám syna. Syna vlastně, a syn... Syna. No, já mám se... Ještě bych chtěla, ještě můžu. Můžeš. Ještě předtím... Pane Maršáku, kovejte se trošku. Nebylo to, bylo to 50 na 50. No, tak... Jsou dvě možnosti, takhle. No byly, bývaly dvě možnosti. Bývaly dvě možnosti. Byl jsem velmi blízko na dnešní poměry, hele. Mohl jsem dostat takovej vykzele. Není, on vůbec není v tělech pohlavích, ten je úplně... Ne, promiň, co jsi chtěla? Jenom ještě jsem chtěla uvést před tou premiérou divadla Verze, tak jsem měla ještě jednu premiéru v divadle Lucie Bílé Slaměný klobou. Jo, Slaměný klobou. A je to teď prostě ten rozptyl, to ti musím říct, můj herecký. Aha. Prostě v divadle Lucie Bílé hraju baronku de Champigny a tady v divadle Verze hraju důchodkyni. No, teď a co? No. Ne, teď to je krásný. To je krásný, no. To se ti může stát jenom na divadle, že? Ano, to je krásný, pravda, no. To je krásný. Ano, já mám syna. Syna, ale on žije na Malorce. Oni žijí na Malorce. Jako mají tam pronátý dům, nejsou tam nastálo, ale hlavně mám obrovskou radost ze svého jediného vnoučka Vincenta. Já udělala jsem numerologii. Ano. Jo, no, taky prezident. No, prezident ne, to bude jenom Jáchym, jo. Ten můj nebude prezident. Vnoučkovi? No, tak bude to mít složitý, protože on bude chytrej, už je teď, protože chodí do mezinárodní školy. Je mu 7 let a už tady vlastně chodil do anglické školky, takže umí anglicky, španělsky, katalánsky. Mě deprimovalo to dítě, no. A 2x týdně se učí čínštinu, Honzo. Aha. Představ si. A nelže ti? No, já to... Možná jo, já nevím. No, protože s čínštinou ho nevyzkoušíš. No, já to zjistím v překladači, jo. Ano, já to musím zjistit, jestli mě nepodvádí. No, a navíc dělá judo. Jo, a začal hrát na housle. Jo. Tak on má taky v rodině, že jo? Má no ne, musíš být citlivá, já mám taky děti. No. A ono, když má někdo takhle povedený, tak je to necitlivý vůči někomu, kdo třeba nemá tak povedený. Jo, ale ne. Proč tak musíš být taková ohleduplná? Ne, no, my umíme česky všichni. Ty máš skvělý děti, chytrý, no, úspěšný. No, ale ne, že musíš být citlivá, když vyjmenováváš ty nadání, protože my jsme skromní, my hospodaříme s tím, co máme. No, a, já jsem na to pyšná. No ty můžeš! No, ale říkám, tak oni žijou na Malorce. Na Malorce, ano. A ty tam za nima jedeš někdy? No, teď právě 27. Jo. Mám 4 dny volná do 1. května, takže to se těším. No, bo to není tak daleko, no, že jo? No, není to tak daleko, to je 2,5 hodiny cesty, no, je to nádherná země. Vidíš, jak seš moderní babička. No, to snažím se. Na Malorku. Snažím se, no. Protože ten vnouček přišel dost pozdě, víš, a mám vlastně jedinýho syna, jedinýho vnuka. No, dost tak, pozdě, tak se pozdě, prosím. Tak když máš syna, tak pozdě není nikdy. No, no tak pro mě, jako, je, víš, vlastně, no, to já počítám. No jo, ty to bereš ze svého pohledu. Jo, jako. Z mýho pohledu. Jo, tak ale tuhle... se dočkat, no. Jo, ale Jana Janěková, moje úžasná kolegyně, ano, z divadla, no. Verze, jo, miláček můj, tak mě prostě obstarávala letenky a chtěla po mně platnost občanky. Ano. A já tu občanku mám platnost do roku 57. A ona vypočítala, že mě bude 109 let, jo. A... To je baronka. No, ale baronka, to... Ale... mě bude 109 let. A to teď dávají, no to oni dávají, jako... Oni ti k té občance dají ještě tenhle dárek, jako... No. Že než si půjdeš pro druhou, že si fakt odpočneš. No.